No tohle můžu dělat celou cestu, jo? No, ne? To je to zase. Takže právě jsme spali po úplně krušné noci, všetci dolámaní jak hovada, ale jako jde to, prostě vyspali jsme se nějak na mačkaní sice, ale tak kdo se nemačká, není valech. Co máte všechno v taškách. Takže Honza si koupil. Honza má nějaké jídlo a dvě flaše vína. A Pavlík? Pavlíku, ukaž nám, co máš všechno v tašce. I'm holding it.